Vítejte na kanále Lazy Cat Board Games u další crowdfundingové středy. Čím dneska začít? Od minule jsem toho moc nezahrál. Každopádně díky vám všem, kteří jste dorazili na čtvrteční stream s Trosečníkem. Bylo to super, vy v rámci chatu jste interagovali, takže prostě myslím si, že je zábavný večer pro nás, pro všechny. Podařilo se mi zahrát od té doby druhou kapitolu, kdy jsem došel k nějakému jednomu z herních konců. Rozhodně budu zkoušet dál, protože bych rád zahrál i třetí kapitolu samozřejmě a objevil přinejmenším ještě několik dalších zakončení. Myšleno tedy těch pozitivních, kde jakožto postava Trosečníka nezemřu. Zároveň jsem v sobotu vyrazil na festival deskových her do Pardubic. Vzal jsem sebou dceru, takže já jsem nezahrál vůbec nic. Avšak dcera vyzkoušela hned 5 her od pětníků. Ne všechny, respektive většinu, nehrála úplně podle pravidel, ale bavilo jí to a to je přece jenom to hlavní. Zároveň od Alby přišel Včelín, tady za mnou, který poputuje jednomu z vás diváků. Uvidíme, kdy si nějakou soutěž uděláme, jestli to stihneme ještě před Vánoci, doufejme, že ano. Každopádně je to v plánu, a takže dávejte pozor, až to někdy oznámím. No a vsuvka. Teď se mi podařilo dočíst knihu Ztracený svět, což je tedy druhý díl od Jurského parku. No a přečetl jsem Pravidla ke strážcům divočiny. Ovšem k zahrání jsem se nedostal. To si myslím, že nějakým způsobem vše. Dneska novinky nebudou, protože jednoduše příliš věcí do práce a okolo. Díky vám všem, kteří jste se mě rozhodli podporovat, ať už jenom lajkem, komentářem, a nebo především finančně, ať už skrze členství, anebo na Patreonu. Tak, teď už jdeme tedy na končící kampaně. Co se končících kampaní týče, tak nás čeká opravdu vydatný týden. Tedy pro můj Revolut účet rozhodně. Schválně mi napište do komentářů, kolik kousků jste z dnešní nadílky podpořili vy. Moje novoroční předsevzetí teď v prosinci vzalo za své, tak snad budu příští rok silnější. Storyfall Twilight zmiňoval jsem 13.11. Pokud vás zajímá, jak hra vypadá v chodu, máte vpravo nahoře odkaz na moje video prologu a části první kapitoly. Platí, že pokud se spokojíte se základní verzí a ožilíte pár záložek do knížky, s klidným srdcem můžete počkat na retail od Tlama Games. Je vysoce pravděpodobné, že to bude levnější. World Order zmiňoval jsem 13.11. Finance mi překonaly hegemony. Počtem podporovatelů zatím ne, ale to se může ještě změnit. Sám jsem zvědav, jaká hra bude, a doufám, že budu mít v budoucnu možnost zmiňované hegemony, které budeme mít česky díky spolupráci Fox in the Box a Mindoku vyzkoušet. Lands of Evershade zmiňoval jsem 20.11. O úspěchu kampaně asi není potřeba diskutovat, i když samozřejmě to mohlo být ještě lepší. Finální Divinum Collector's Pledge se vyšplhala na 16,5 tisíce korun. Ale pojďme se spíš podívat na jednu z položek často kladených otázek. Konkrétně tu týkající se využívání AI. Za zajímavé považuji například počet zaměstnaných grafiků, či rozpis, jaké nástroje využívající AI používají. Trochu diskutabilní může být vyjádření, že AI rozhodně přináší nám hráčům více kvalitní produkt a posiluje kreativitu tvůrců. To, že je rychlejší, proti tomu nic nenamítám. Dále by diskutabilní mohla být poslední věta, která říká: věříme, že tento přístup je lepší, než dělat velká tisková prohlášení a pak propouštět lidi. S tím, že jim to oznámíme týden dopředu. Jak to bohužel můžeme pozorovat v celém odvětví. Tady nevím, jestli je myšleno průmysl obecně, či jen deskoherní odvětví. Layers zmiňoval jsem 13.11. a tak nějak jsem čekal, že kampaň dopadne dobře.
Hra má potenciál nabídnout něco krapet jiného a zpracování Kickstarter verze nevypadá vůbec zle. Jedinou vadou na kráse je za mě cena, která je bohužel spíše u vyšší hranice vzhledem k obsahu. Mech Bunny zmiňoval jsem 20.11. Klasicky u Solo Game of the Month jsem posuzoval, jak si stojí oproti ostatním. No a je to spíše nižší průměr a přitom jsem právě tomuto titulu docela věřil. Těžko říct, jestli je to tématem, nebo jsou fanoušci vydavatele koncem roku už jednoduše přesyceni. Tatsumi zmiňoval jsem 13.11. a vzhledem k tomu, že zas až tolik financí nevybrali, neodemknulo se tolik stretch goals, které jsou ale pro hru stěžejní, takže buď budou muset udělat nějakou zásadní změnu, kampaň zruší, nebo se spokojí s tím, jak to dopadne. Ono ovšem hrozí, že dost lidí svůj pleč před koncem právě kvůli tomu zruší. Starlock zmiňoval jsem 13.11. Nutno říct, že díky množství miniatur, které ve hře jsou, mi finanční cíl 50 000 euro nepřipadne úplně reálný. A protože ho o moc nepřekročili a počet podporovatelů zdaleka nedosahuje vysokého čísla, považoval bych kampaň za mírně rizikovou. Revenant zmiňoval jsem 20.11. Netvrdím, že mě postupně zveřejňovaný obsah nějak nadchnul a pořád nevím, jestli si hra odůvodní za mě vyšší cenu. Ale jdu do toho. Worker placementy mám rád, téma se mi líbí a věřím, že hru poslat dál případně nebude problém. I když samozřejmě, že se ztrátou. Avalon the Rivenvale zmiňoval jsem 13.11. Nedá se pochybovat o tom, že hra bude krásně vypadat. Mechanikami obsahuje pár zajímavých prvků a cena není úplně nejhorší. Obzvláště, když člověk přihlédne k odemčenému obsahu. Hru uvidíme v budoucnu u Bartixe, protože ten do toho jde a já sám jsem na to zvědavý. Captain's Log New Horizons zmiňoval jsem 13.11. Na první dobrou jsem si říkal, že je kampaň docela úspěšná. Ovšem, něco málo přes 600 lidí vlastně není zas až tolik. Každopádně výhodou tohoto námořnického sandboxu je, že většina komponent, ne-li všechny, jsou jazykově nezávislé. Onoda zmiňoval jsem 13.11. Fanouškovská základna vydavatelství Salt and Pepper je poměrně solidní, a to včetně československé komunity díky lokalizacím od Fox in the Box. Téma hry Onoda asi nebude pro každého, ale přesto úspěšná kampaň. Minimálně jedna nečekaná kampaň se v tomto týdnu objevila, či ve výsledku dokonce 2, které mají společný typ, a to tedy print and play. Kteréže to jsou, to si ukážeme za pár minut. Teď ale začneme něčím poněkud větším, či dokonce monstrózním, ve vícero slova smyslu. Enormity. Kde začít? U vydavatele? Univerza? Videí, co jsem o této hře viděl? Vydavatelství Into the Unknown se ukázalo především díky obřímu boss battleru Aeon Trespass Odyssey, jehož druhou iteraci, 12 Sins of Heracles, máme jak já, tak Bartix v základu podpořenou. Upřímně si myslím, že ani jeden z nás to nezahraje až do konce. A taky jsme ani jeden z nás nebrali další roční období, což byla obsahem a cenou prakticky další hra. Tento vydavatel mezitím přišel se hrou Kingdoms Forlorn, která je stále ve vývoji, a to kampaň proběhla v únoru 2022. Podporovatelé se snad dočkají první vlny obsahu příští rok, ale kdo ví. Zároveň dochází k rozesílání dalšího obsahu pro původní Aeon Trespass Odyssey, takže něco se děje a vydavatel docela komunikuje. Zpět k Enormity. I tohle bude obří dungeon crawler, lomeno boss battler, jen se sci-fi lomeno Lovecraft tématem. Po vaší lodi a nejspíš nejen tam vás budou nahánět zmutované příšery. Stres bude vaše postavy zatěžovat, až se z toho možná zblázní a z příliš mnoho adrenalinu jim může explodovat srdce. Napětí ve chvílích, kdy se k vaší postavě bude blížit žetonek signálu, skrývající neznámé množství potvor, se bude dát krájet.
A stejně tak to bude napínavé na konci každého kola, kdy se do skeneru vkládá karta, jež udává počet pohybů zmiňovaných žetonků, které, když se dostanou k vám, přetvoří se na nepřítele, jež vás nebude šetřit. Do toho vám tam občas skočí jeden z hlavních bossů, a nebo loď sežehne sluneční bouře. Zkrátka samé lepší věci. Základní pleč se standí je za 3600 korun. Pokud si tedy vystačíte se single wave poštovným. S figurkami jsme na 5100 korunách. A samozřejmě můžete hned teď ze začátku kampaně vzít zvýhodněný all-in, který přijde tak jako tak na vícekrát a nejspíš všechen ten obsah, pokud ho dostanete, neodehrajete. Pokud chcete tedy hrát něco jiného. Cena přibližně 12 200 korun. Nova Roma International Edition. Tady jen okrajově a možná spíš kvůli okolnostem, nežli kvůli hře jako takové. Když ale na úvod zůstanu u hry, tak se jedná o tematický worker placement, ve kterém budete v roli římské vysoce postavené rodiny budovat nový Řím, ovládat námořní cesty, závodit na hypodromu a dělat další věci. Pod hrou je podepsaný Stan Kordinsky a grafika je na první pohled od Mika. Co je ale podstatné, tak i když je na krabici Queen Games, tak za kampaní stojí Mowgli Distribution, kteří se tváří jako zaběhlý distributor, leč na Kickstarteru toho zatím moc nevytvořili. A něco podobného tu s hrami od Queen Games už bylo, leč nedopadlo to nejlépe. Cena 1700 korun. Viking Road. Tematická kooperativní hra, která vás vezme na palubu vikingského drakaru, se kterým se budete plavit až na okraj světa, kde vedení Odinovými havrany a větrem osudu svedete bitvu s mocnými norskými monstry i samotnými bohy, abyste zabránili Ragnaroku. Téma za mě super, zpracování fajn a mechanikami OK. Oceňuji, že to není miliontý příběhový dungeon crawler nebo něco podobného a práce s magnety a kompasem by mohla být docela zajímavá. Rozhodně se chystám zhlédnout jeden z dostupných let's plays, protože mě to nějakým způsobem láká podpořit. Na druhou stranu další potenciální podporovatele zas až tolik ne a kampani se úplně nedaří. Cena Jarl Pledge, který jako jediný dává smysl, 2400 korun, což je vzhledem k obsahu standard. 52 Realms Adventures. Nový print-and-play titul od Postmark Games, kteří stojí za peckami jako Voyage, Aquamarine či Waypoints. Nyní tu máme Dungeon Crawler, který je místo kostek řízen balíčkem standardních 52 karet. Ty odpočítávají herní čas, určují typ nepřátel či odměnu, kterou získáte. Odměna zároveň určuje vítězné body a získané vybavení používáte k boji. Vzhledem k autorům to bude přinejmenším zajímavé. Cena 170 korun. Power Creep A Dungeon Pages Adventure. Nová řada obsáhlé dobrodružné hry, kdy za 240 korun dostanete každý týden nové dobrodružství, jež vás v této iteraci zavede do postapokalyptického světa, ve kterém se budete s vaším hrdinou snažit přežít a obnovit společnost. Vzhledem k tomu, že Quest Calendar na rok 2025 nebude, by tohle mohla být zajímavá alternativa. Nečekejte ale nějakou velkou příběhovost, jde spíše o tematické puzzly na jednu stránku. Za 75 korun můžete získat ochutnávku ve formě 4 hrdinů a 4 lokací. Ale ani těch zmiňovaných 240 korun za dalších 13 hrdinů a 4 lokace ve 13 variantách nejsou tak přemrštěné. Pokud by vám nesedělo téma, tak na příští rok plánuji obnovit i to loňské s podtitulem Dangerous Space. Cthulhu That May Die Forbidden Reaches. Další obsah, respektive nový core box kompatibilní s předchozím obsahem pro tento scénářový, kooperativní, řekněme dungeon crawler, ve kterém se hráči v roli vyšetřovatelů budou snažit přerušit rituál vyvolávání jednoho z prastarých a budou se potýkat s dalšími monstry Lovecraftovského univerza.
I když Godzilla pochází původně z Japonska, kdy se první objevila v roce 1954 ve stejnojmenném filmu. V rámci Mechanic je tu nový herní mod kampaně, který složí 3 akty, z nichž vytvoří časově dostupný a dějově bohatý herní zážitek. Nové lokace by měly mít větší dopad na to, co se ve hře děje, a s novými vyšetřovateli přichází nové schopnosti. Základ je za 3,5 tisíce a pokud chcete monstrózní figurku Godzilly, která se dá použít i herně, připravte si 10 700. No a čekal bych, že se do konce kampaně objeví další add-ons a s tím i několik all-in pledgeů, které budou stát nesmysl. Tales of the Arabian Night 40th Anniversary Edition. Může být 40 let stará hra dobrá? Respektive má šanci obstát mezi moderními deskoherními tituly? Řekl bych, že v tomto případě ano, neboť jak je zvykem, přichází s vyšperkovanou grafikou, dalším obsahem, opravenými pravidly a také solo modem. V této hře se vydáte na dobrodružství, plnit náročné výzvy, hledat vzácné poklady a podobně. Díky tomu budete sbírat body příběhu a osudu, což vás posune k tomu stát se tím nejslavnějším hrdinou ve světě Tales of the Arabian Nights. Pokud to není úplně jasné, vyhrává pouze jeden z hráčů. Úkoly mají vždy příběhový základ, podobně jako třeba v Zaklínači Starý svět. Jen v této hře se nacházejí v knize příběhů a výsledek je závislý na rozhodnutí hráčů a kostce osudu. Suma sumárum, pokud se dokážete vžít do děje, bude to fungovat hezky. Pokud si budete snažit vymyslet neprůstřelnou strategii, pravděpodobně si to neužijete. Cena limitované edice 3650 korun. Musím říct, že jsem sám zvědav, jestli příští týden nějaké kampaně budou. Protože co jsem našel, tak jsem po chvíli pátrání zjistil, že došlo k odsunutí na leden. Pokud jste něco objevili, dejte vědět, protože jinak hrozí, že příští týden to bude rekordně krátký díl. Mějte se co nejlépe a u nějakého dalšího videa ahoj.